roku na Slovensku byla jen takta. Ale noci se sebral a konec se odvezl svůj výběrky předsedky do Zlíněvy přes noc. Dali dohromady. Pak se navrátil znovu vracel do Slovenska, aby se včas postavil na start další etapy. To je naprosto neuvěřitelné. Ten příběh není smyslný, ale to je opravdivý. Je pravdivý, klidně vám to Stanislav vzal do Lantec se svým polovskou, jestli je určitě rád potvrdí. Jinak do cíle dorazil před chvíli také další hůz. Říkali jsme, že je tam nadhodné, je to nemůže to vydělovat. Cíle teď doráží taky Praga Pikol Sor z roku 1942. Další místo můžete obdobat, protože tohle to značka už tak nějak zmizela. Přitom já za sebou tak nekromovně jezdou, doporučuji vám chvíli Praga Pikol Sor. Vidíme, toho hlavně jsem si nevšiml, stále jedno kromě. Ale co to tam je, do cíle ho dotáhla Madonka a nedostala krizi. Veteránisti si pomáhají, ale to bylo patrně dnes na cestě, kdy nám cestou vypověděl službu jeden z Cadillaců, byl to kupé z roku 1957 byl, a semkla se kolem skupina veteránistů a dokud ho nerozhýbali, tak tam prostě byli. Je pravda, že ta jedna jediná Lagunda, která do cíle nedojela, tak tam ty problémy s zapalováním bohužel vyřešit nešly, byť se detekovalo, o co jde, ale tak to byl jeden jediný vůz, který nakonec do cíle nedorazil, ale další Lagundu tady vidíte, můžete si ji prohlížet. Ještě jednou to je vůz z roku 33, ta, která nedojela do cíle, byla ještě o rok starší a obsahově to byl 2 litr. Tohle to je 3 litr, kterou tady vidíte. Tak už se nám tady ty vozy začínají množit, což je dobře, máte se nač koukat. Připomínám, že ten Bentley, který stojí před chodem, je z roku 1936 a má 4,5 litrový motor. Guciali, 16 válec. Já nevím, možná, jestli se tady ukáže ještě Šimon Hulka, tak nám třeba pootevře kapotu, abychom viděli tu nádheru, která se tam skrývá. To jsou pohledy, které berou dech, zejména tady u pánů, ale těší mě, že jsou tady i dámy, která si tyhle ty úžasné autáky fotí. A evidentně s výrazem, který napovídá, že se jim to líbí. Jinak dorazil taky, pokud se nepletu, tamhle vzadu Mercedes Jaroslava Větičky, ten už tady je, dorazil.